snabbt att komma ut så här. One castaway. Väldigt förundrande. Nyní je 24. Čeho? Června a my cestujeme na lodi. V Norsku jsme na lodi. To je Stian, to je Erik. To je Jorgen. A tady je Martina. Martina Hlavová, ano, správně. Takže já si když celý den děláme, bavíme se krásně tady. Tady se přivádí pán, toho nebudeme natáčet. Tady s kapucou. Ahoj. A ten má 2 jména, jmenuje se Gaia a Messiah. Gaia, Messiah. A tady další loď jede. Krevetky už jsme měli, teď plastíme. Už to natáčí. Řekni tam ještě něco. No tak řekne, jak se vám zeptal anglicky, aby řekl, jak by napravil svět. Say your word better. Jo. How would you save the world? How would you make the world better? The world better. Yes. Fast. Tricky question, yeah. You have to think fast. Free love? Okay. Good answer. I think a good start would be to give everyone a sailboat. Yeah. Good idea. And you? To do what? Okay. Peace and love. What's your answer? Peace and love. Peace and love. And empathy. Of course. Tak čau. Peace, love, empathy and čau.